Dobrý den, pojďte s námi slavit. V několika posledních průzkumech volebních preferencí už jsme dostali víc než 5%. A největší radost nám udělali virtuální volby na aktuálně.cz, kde jsme dostali my Věci veřejné 5,5%. A to je ta magická hranice. Když je nad 5, tak mnoho nerozhodnutých půjde k nám a s námi. Takže rosteme a budeme růst i přesto, že máme bojkot v novinách, že nás moc nepublikují, věnují se raději topce některé noviny, ale my to doženeme s vaší pomocí. Takže děkujeme.